Léto je ideální dobou pro různé hasičské soutěže. Všichni přítomní si tak zde mohou vyzkoušet svou přesnost, rychlost, ale i hbitost. Tentokrát hasiči zavítali na soutěž do Darkovic. Toto klání bylo navíc podpořeno i samotnou obcí, neboť se v roce 2008 zúčastnili soutěže o obec přátelskou rodině a vyhráli ji. Část finanční odměny za toto tak putovala i místnímu sboru dobrovolných hasičů. Soutěž ještě pořádáme za přispění obce Darkovic, kdy nám obec pomohla zakoupením dvou terčů a časomíry. V Darkovicích tato soutěž hasičská je pro nás svým způsobem premiérová, protože obec Darkovice vyhrála v roce 2008 celostátní soutěž obec přátelská rodině. Dostala nějaké finanční prostředky, no konkrétně 900 tisíc a zpětně to rozdělila mezi ty, kteří si to zasloužili, nebo kteří se nejvíc podílejí na společenském a kulturním životě v obci. Tato soutěž přilákala do Darkovic 18 týmů, z toho 3 ženské. Je to běžná soutěž, body se nikde nepočítají do poháru ani do ligy. Pravidla jedeme dle požadního sportu. Pro první 3 místa byly nachystány finanční odměny, ale i poháry. A kdo se z nich radoval? Za muže se na 3. místě umístila Trnávka, na 2. Bobrovníky a 1. obsadil Svinov A. Za ženy se pak radovali na 1. místě Bohuslavice. Účast je fantastická, to znamená, sami jsme nevěřili, že po těch deštích, co byly v minulých dnech, že se počasí umoudřilo se, že přijdou týmy, přijeli z celého okrsku a víc, protože je to 14 týmů celkově, tak můžou změřit síly. Nově, co je tady, je, že přijeli naši přátelé z Polska, kteří zatím máme nově uzavřenou družbu s gminou Lisky, ale tam oni zatím přijeli jenom tak na zkušenou, aby viděli, jaké máme hadice, jak ten sport u nás hasičsky vypadá. Z Darkovic Markéta Jeníková.